Toto je Milan Šadek, ako teda vôbec musím predstavovať. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ako sa ti páči dnešná súťaž? Líbí sa mi to, je to v peknom sálu, je tady dosť ľudí, takže mi sa to veľmi líbí. A čo hovoríš na Denisa? Tak Denis samozrejme je super, že sa tady dostal vôbec do takového mesta, taková hviezda. Myslím si, že organizátorom by tohle sa mělo za to hodne poděkovat. A Denis, ja ho znám dlouho, takže výborný ako vždycky. Keď sa teraz pozeráš na tých mladých kulturistov, na tých juniorov a spomenieš si na svoje začiatky, aký si bol? Aký si mal úspech a či si bol nervózny na tých súťažiach, či si si veril? No ja som bol hrozný trémista, než som začal závodiť, ja som třeba i ve škole pre tabulí měl problém mluvit. No a když som šel na svoje první závody, tak než jsem šel na pódium, tak jsem opravdu měl stažené půlky, protože jsem nečekal, co mě tam čeká. Měl jsem na sobě malé plavky, že? A měl jsem mít tři nějaký sál. Takže jsem měl z toho velmi, velmi takhle jakoby strach, ale nějak to opadlo a nakonec se na to pódium těším a nemůžu se dočkat, až budu závodit příště. Kolko jsi vlastně odsoutěžil soutěží za svůj život? Myslím, že 18 nebo 19. Není to zase tak moc, no. Ty jsi jako ten fyzik, co nám to dnes nabehol a odsúťažil druhú súťaž a už mal 3 zlaté medaile na krku. No tak to ja som tolik medailí neměl, ja som to měl horší a na první súťaži som byl druhý, pak som tam byli nejaké první místa, no ale potom samozrejme, jak už som sa dostal mezi tých chlapy a na mezinárodní úroveň, tam už to bolo těžší, no. Aké sú tvoje ciele, ambície? Moje cíle, tak já teďka se chci dostat do kategorie Open, abych tam byl konkurenceschopný, takže příští rok 2017 bych rád startoval někdy v květnu na nějaké pro soutěži v Openu už. Takže cíl je tak, abych tam vypadal dobře. Ako dlouho chceš ještě soutěžit? No ale je mi 27, takových 13 roků ještě. Mě to baví, já nevím, co bych bez toho dělal, takže určitě roku to půjde, tak chci soutěžit. Baví mě to a já potřebuji v životě mít nějaký takový ten cíl, nějaký takovou tu vizi, abych věděl, proč ten den vstávám, tak potřebuji vědět ten důvod vždycky. A to pro mě to soutěžení mě takhle naplňuje. A keby lidé chtěli vědět, jaký je Milan Šadek v soukromý člověk a mal by si se opísat troma slovami, tak aké tři slova by to byly? Hodný, skromný a poslušný. Dobre. A teraz pravdu? Cílevědomý. Určite cílevědomý som. Ja si dávam vždycky cíle, takže ako nejaké vyšší, takže... Hlavne skromný. Jasné. OK. Ty si idolom pre mnohých ľudí. Ale ja by som chcela vedieť, že kto je idolom pre teba? Idolom pre mňa je Flex Lewis. My se s Flexem známe, vím, jak se chová ke svým fanouškům, vůbec jaký má k tomu přístup k tomu sportu a beru ho jakoby takový svůj vzor a chtěl bych jít zhruba v těch jeho krocích a následovat tady tohle, chovat se k těm fanouškům tak, jak on a být takový skromný a úspěšný snad, aspoň částečně jako on. OK, povedz něco našim mladým kulturistům, něco také motivačné, jednou vetou, pozri se do kamery a povedz jim to od srdce. No určitě se snažte jít dál, nenechat se zbrzdit nějakýma neúspěchama nebo překážkama. Každý v životě má spoustu a právě k překonání každé překážky vás učiní silnější a z toho potom můžete těžit dál. Tak určitě se nevzdávat a bojovat dál a brát všechno jako nějakou zkušenost, která vás posune. Děkujeme ti za rozhovor, celý Islabs tým ti praje veľa šťastie. Čau. Taky děkuju, ahoj.